Dnes se ponoříme do jednoho motocyklu, který je, řekl bych, tak trochu paradox. Honda XL700V Transalp. Přesně. Ta generace vyráběná mezi lety 2008 a 2012. Jméno Transalp to je přece legenda. Synonymum pro dobrodružství, pro terén, a to už od roku 1987. Ale tahle generace... Ta to udělala jinak. Úplně jinak. Rozdělila fanoušky, vydala se vlastním směrem. A my dnes chceme zjistit, jestli ten směr vedl k úspěchu, nebo spíš do nějaké slepé uličky. Abychom na to přišli, tak jsme se prohrabali fakt hromadou materiálu. Máme tu dobové testy, třeba z Wizardownu nebo Cycleworldu, kde ho srovnávali s tehdejší špičkou. A nejen to, že. Nejen to. Pak jsou tu technické rozbory a hlavně, a to je asi to nejcennější, léta zkušenosti skutečných majitelů. Pročetli jsme fóra na Redditu, zkoukli desítky videorecenzí na YouTube. A z toho všeho jsme poskládali takovou mozaiku. Přesně. Mozaiku toho, jaký tenhle stroj doopravdy je. Naše mise je tedy jasná. Chceme pochopit, proč se Honda rozhodla změnit DNA tak ikonického modelu. Byl to geniální tah, nebo spíš zrada té původní myšlenky? Prozkouváme jeho souboj s konkurencí a hlavně se podíváme na to, co se skrývá pod povrchem. Přesně. Na co si dát pozor, pokud by o něm dnes někdo uvažoval jako o jetině. Je to stále skvělá koupě, nebo jen taková spolehlivá nuda s, řekněme, časovanou bombou v motoru? Pojďme to rozebrat. Takže začněme u toho největšího zlomu. Původní Transalpy byly známé jako Rally Touring. Prostě motorky, co se nezalekly šotoliny. Ale s příchodem modelu 700 se zdá, že Honda otočila kormidlem. Hodně ostře, směrem k asfaltu. Proč ta změna? Co se tehdy dělo na trhu? Byl to naprosto logický krok, když se podíváme na ta data. Kolem roku 2008, ten segment cestových endur zažíval neuvěřitelný boom. To si pamatuju. Jeden z našich zdrojů, britský Wizardown, uvádí, že tenhle trh meziročně narostl o neuvěřitelných 31%. To je obrovské číslo. Lidé zkrátka milovali ten dobrodružný vzhled, ten vzpřímený posed. Ale drtivá většina z nich nikdy nesjela ze silnice. Chtěli motorku, která vypadá jako pro cestu kolem světa, ale používali ji na dojíždění do práce a na víkendové výlety po Alpách. A Honda jim v podstatě dala přesně to, co chtěli? Co konkrétně ale museli obětovat z toho původního terénního ducha, aby se jim to povedlo? Byla tam nějaká jedna změna, která tehdy fanoušky fakt naštvala? Byla. A byla to ta nejviditelnější. Přechod z velkého 21-palcového předního kola na menší 19? Přesně, na menší 19-palcové. Pro laika to možná zní jako detail, ale pro charakter motorky je to naprosto zásadní. V čem? Větší kolo se líp převalí přes překážky v terénu. Přes kameny, kořeny. Menší 19-palcové kolo je ale mnohem lepší na asfaltu. Motorka je s ním agilnější v zatáčkách, stabilnější ve vysokých rychlostech a hlavně... Pneumatiky. Ano, hlavně máte na výběr z mnohem širší nabídky kvalitních silničních pneumatik. Takže to byla jasná zpráva. S terénem už tolik nepočítáme. Úplně jasná. A nebylo to jen kolo. Zkrátily se i zdvihy od pružení. Vpředu z 200 mm u staršího modelu 650. Na kolik? Na 177 mm. To motorku o kousek snížilo, přiblížilo těžiště k silnici a zase zlepšilo to stabilitu na asfaltu. Honda tím v podstatě řekla, náš nový Transalp je králem alpských průsmyků, ne Dakaru. Přesně. A aby to zdůraznili, tak dokonce na kapotář vylisovali souřadnice průsmyku Col de la Bonette, jedné z nejvýše položených asfaltových silnic v Evropě. Z drsného endura se stal takový elegantní parketník. Hezky řečeno. Panže onvozek a geometrie byly jasně naladěné na silnici. Aby to ale celé fungovalo, musel to podporovat i motor. Jaký byl tenhle dvouválec? Nebyl na takovou motorku trochu líný a nudný? Ve zdrojích se často mluví spíš o spolehlivosti. To je přesně ono. Ten motor není o číslech. Je o charakteru a hlavně o spolehlivosti. Papírově dává nějakých 60 koní a 60 Nm točivého momentu, což... Dneska nikoho neohromí. Vůbec. Jedna dobová recenze sice s nadsázkou psala, že jeho výkon je téměř nespoutaný ve srovnání s předchůdcem, ale to byla spíš taková narážka na lenost starého modelu 650. Jasně. Skutečná síla tohohle motoru je jinde. Vychází z neprůstřelné jednotky z modelu Deauville a je známý tím, že bez jakýchkoliv problémů najede 200–250 tisíc kilometrů. Je to naprostý držák. A co ten jeho projev? Je to ten typ motoru, co jen tak ševelí, nebo má nějaký charakter? Má charakter.
Je to vidlicový dvouválec, takže má takový příjemně pulzující, bušivý projev. Hlavně ve středních otáčkách, kde tráví nejvíc času. A největší výhoda proti předchůdcům? Jednoznačně elektronické vstřikování paliva PGMFI. Staré karbonatorové transalpy trpěly ve vysokých nadmořských výškách, ztrácely výkon, jak řídnul vzduch. Tenhle model s tím neměl absolutně žádný problém. Mohl se vyjet na ten Col de la Bonette a motor šlapal pořád stejně. To zní skoro dokonale. Ale přesto se napříč všemi zdroji, od starých recenzí po současné diskuze majitelů, táhne jedna jediná za to hodně hlasitá výtka. 5stupňová převodovka. 5 kvalt. Proč pro boha u motorky určené na cestování po Evropě chybí 6? To bylo jenom šetření. To je otázka za milion. Z čistě technického hlediska to motoru nevadí, je postavený tak, aby točil i vyšší otáčky bez poškození. Ale z pohledu uživatelského komfortu to je mínus. jednoznačně, na dálnici při rychlosti kolem 130 km v hodině motor točí poměrně vysoko. A to sebou nese víc vibrací do řídítek a stupaček a taky vyšší hluk. Máte pocit, že ten motor strápíte? Přesně. I když on s tím reálně nemá problém. Ten chybějící 6rychlostní stupeň, takový ten dálniční overdrive, je asi největším kompromisem celé téhle motorky. Dobře. Takže máme motorku, která je spolehlivá, pohodlná, ale na dálnici trochu hlučnější a zaměřená víc na silnici. Jak si ale stála v době svého vzniku proti konkurenci? Nebyla tak trochu bezpohlavní? No, konkurence byla opravdu silná a každý na to šel trochu jinak. Úplně hlavním rivalem byl Suzuki V-Strom 650. Jasně, V-Strom. A když se podíváme na papír, tak V-Strom v mnoha ohledech vyhrával. V čem konkrétně? Pokud si pamatuju, byl to tehdy obrovský hit. Byl. V-Strom nabízel o něco víc výkonu, asi 66 koní, měl tu chybějící 6stupňovou převodovku a hlavně Nádrž? obrovskou 22-litrovou nádrž, což mu dávalo skvělý dojezd. Objektivně to byl lepší dálkový cestovatel. Jenže motorky nejsou jen o číslech. To je pravda. Transalp kontroval pocitově nižším těžištěm, takže se líp ovládal v utažených zatáčkách a jeho výtvin měl pro spoustu lidí charismatičtější, takový srdnatější projev než ten uhlazenější motor Suzuki. A co další japonští hráči? Vzpomínám si na Kawasaki Versys. To byla ale úplně jiná bestie, že? Úplně jiná. Versys byl čistokrevní silniční funbike. Měl 17palcová litá kola, takže byl ještě obratnější a hravější na kvalitním asfaltu. Ale měl jednu velkou slabinu, Ano. která byla zároveň silnou stránkou Transalpu. Versys měl tvrdý sportový podvozek. Jakmile se s ním sjelo na rozbitou českou okresku, začal být nervózní, odskakoval. A právě tam Transalp se svým měkčím, komfortnějším a takovým houpavějším podvozkem exceloval. Prostě ty díry vyžehlilo. A pak do toho všeho přišlo BMW a změnilo pravidla hry. Se svou novou řadou F. To musela být pro Hondu studená sprcha. To byla. BMW tehdy uvedlo hned 2 modely, které Transalp vzali do kleští. Prvním byl F650 GS. Ale to nebyla 650. Přesně. Nenechte se zmást názvem. Byl to ve skutečnosti podladěný řadový dvouválec o objemu 800 kubíků, který měl 71 koní. Byl lehčí než Transalp, úspornější a hlavně už ve standardu nabízel věci, za které se u Hondy připlácelo. Třeba ABS nebo vyhřívané rukojeti. A ten druhý model byl F800 GS, který byl v podstatě tím, čím Transalp přestal být. Přesně tak. F800 GS měl 85 koní, drátěná kola s 21 vpředu a zdvihly odpružení pro jízdu v těžkém terénu. Byl to ten pravý dobrodruh. Česká recenze z časopisu Motolife tehdy přišla s naprosto geniálním přirovnáním. Povídej. Že Transalp je Bud Spencer. Klidný, spolehlivý a trochu těžkopádní pecival. Kdežto BMW F800 GS je Terence Hill. Energický, hubený, agresivní sportovec. To přirovnání je dokonalé. Ale neznamená to vlastně, že ten Transalp byl už v době svého vzniku tak trochu nudný? Že mu chyběl ten Hillův šmrnc? No, záleží, co hledáte. Pokud někdo chtěl adrenalin a sportovní výkony, pak ano, Transalp byl nudný. Ale pokud chtěl stroj, který ho bez reptání odveze kamkoliv, za jakéhokoliv počasí, nastartuje každé ráno a nevyžaduje skoro žádnou údržbu, Pak byl Bud Spencer tou nejlepší volbou na světě. přesně tak. A to nás přivádí k tomu, co na něj říkají majitelé po letech. Právě. Pojďme se podívat na zkušenosti z reálného světa. V diskuzích na Redditu se často objevuje otázka, je to dobrá motorka pro začátečníka? Jednoznačně. V tomhle se všechny zdroje shodují.
Je to jedna z nejlepších motorek pro vstup do světa velkých strojů. Výkon nastupuje naprosto plynule a čitelně, nic vás nevyděsí, posed je vzpřímený a pohodlný. A přesto je papírová hmotnost kolem 214 kg nevypadá nejlépe, za jízdy je skvěle vyvážený a snadno ovladatelný. Jediný problém může být to manévrování na místě pro menší postavy. Už jsme několikrát zmínili tu legendární spolehlivost. Ale každá legenda má nějakou Achillovu patu. Existují u Transalpu 700 nějaké skryté problémy, které by mohly proměnit sen o spolehlivé ojetině v noční můru s obrovskými účty za servis? Bohužel ano. A nejsou to drobnosti. Jsou to dvě velmi vážné a známé věci, které je absolutně klíčové zkontrolovat před koupí. Tak jsem s nimi. Ta první, a asi nejhorší, se týká výstupního hřídel z převodovky. To zní technicky. Co si pod tím mám představit? Je to hřídel, na kterém je nasazené přední řetězové kolečko. Tento hřídel má drážky a kolečko se na ně nasune. Problém je, že tyhle drážky se mohou opotřebit a doslova vyžvíkat. A čím je to způsobené? Špatnou konstrukcí? Ne ani tak konstrukcí, jako spíš špatnou údržbou. Nejčastěji to způsobuje příliš napnutý řetěz, který na hřídel vytváří obrovský tlak. Aha. Nebo použití nekvalitních druhovýrobních řetězových koleček. Ta nejsou z tak tvrdého materiálu jako originál a na drážkách se mikroskopicky pohybují. A oprava? To je absolutní katastrofa. Vyžaduje to kompletní rozebrání motoru, doslova jeho rozpůlení. Jeden ze zdrojů z fóra majitelů uvádí cenu samotného nového hřídela přes $1700. Počkat, jenom za ten hřídel? Bez práce? Jen za hřídel. Víš, to je dneska skoro cena celé té motorky. To je neuvěřitelné riziko. Jak vůbec poznám, že ten problém u ojetiny hrozí, když se chystám jí koupit? Je to naštěstí poměrně snadné. Stačí sundat plastový kryt řetězového kolečka, což jsou 2 nebo 3 šrouby. Pak chytnete kolečko do ruky a zkusíte s ním zavyklat do stran. A jaká má být vůle? Nesmí mít absolutně žádnou znatelnou vůli, pokud se i jen trochu hýbe ruce pryč. Tohle je nejdůležitější věc, kterou se musí u ojetého Transalpu zkontrolovat. To je opravdu zásadní rada. A ten druhý velký problém? Ten se týká modelu s volitelným systémem Combined ABS. Je to systém, který při stisku jedné páky aktivuje brzdy na obou kolech. Problémem je samotný modul, tedy řídící jednotka ABS. Prostě selže. Může selhat. Často je příčinou vnitřní koroze té hydraulické části, způsobená tím, že majitelé léta nemění brzdovou kapalinu. Tam sebe váže vodu a systém zevnitř jednoduše zrezne. A to je taky drahá oprava. Nový modul od Hondy je astronomicky drahý. Opět se bavíme o částce, která se blíží ceně celé ojetiny. Ale dokážou ho opravit za zlomek ceny nového dílu. Takže to není tak fatální jako ten hřídel, ale pořád je to nepříjemný a nákladný problém. Ve zdrojích se také objevila poznámka o kvalitě zpracování. Konkrétně, že tahle generace se vyráběla ve Španělsku. Bylo to znát? Ano, je to detail, ale stojí za zmínku. Předchozí generace se vyráběly v Japonsku a byly pověstné svou kvalitou. Tato generace vznikala v továrně Montesa Honda ve Španělsku. A co to znamená v praxi? Někteří majitelé v dlouhodobých testech a diskuzích hlásí, že kvalita laku na rámu je o něco horší, snáz se odře. Také dráty ve vypletených kolech jsou prý náchylnější ke korozi. Nic zásadního. Nejsou to zásadní věci, ale potvrzuje to, že ta japonská preciznost byla u starších modelů o kousek dál. Když to tedy všechno sečteme a podstrhneme, máme tu motorku, která je neuvěřitelně všestranná a spolehlivá, pokud se o ní staráte. Ale má své kompromisy v podobě 5 kvaltů a 2 potenciálně velmi drahých pastí, na které si dát pozor. Přesně tak. Honda XL 700V Transalp je dokonalou definicí univerzálního vojáka. Není to stroj, který by vás oslnil během 10minutové zkušební jízdy. Nevyhraje žádný závod ve sprintu, neohromí nejnovější technologií. Jeho kvality jsou jinde. Jeho skutečné kvality se projeví až po stovkách a tisících kilometrů. Projeví se v dešti, v noci, v dopravní zácpě i na rozbité silnici na dovolené. Je to motorka, která upřednostňuje absolutní kompetentnost před adrenalinem a neprůstřelnou spolehlivost před exhibicionismem. Je to prostě ten Bud Spencer. A to nás přivádí k závěrečné myšlence. V době, kdy se Transalp 700 objevil, trh se přesouval od supersportů k univerzálnějším strojům a on byl odpovědí Hondy. Dnešní trh je ale úplně jiný. Je přesycený. Je přesycený specializovanými adventure motocykly všech velikostí a zaměření.
Nabízí se tedy otázka. Je koncept jedné motorky na všechno, kterou tento Transalp dokonale stělesňuje, dnes už přežitkem? To je skvělá otázka. Možná, že v dnešním světě, který je posedlý specializací a optimalizací pro jediný účel, je právě ta poctivá, nenáročná a naprosto spolehlivá všestrannost starého Transalpu cennější a osvobozující víc než kdy dřív. Možná nepotřebujeme 10 různých motorek, ale jednu, která prostě funguje. Všude a vždy.